tak práci chtěl bych vám k tomu požehnat. Především, abychom si uvědomili, protože slyšeli jsme, že o srážkách, já vím, že protože také mám kousíček zachráty, požádám mi chybí dešť. Takže vím, že chybí nám nejenom mě, ale nám všem. Takže budeme prosit také Pana Boha, který stvořil tuto zemi i dává nám tou zemi nám všem. Přikázal člověku, aby obdělával zem a pečoval o ní. Žehnej naši práci. Žehnej plody naši práci, žehnej toto vědom. Dej, ať využíváme plody zemi jak nejlepší. Žehnej nám skrze Krista našeho Pána. Tak děkuji panu Parádi za požehnání letošních mladých vír a vím, že požádám, abyste všichni povstali a zaspíváme jedna z těch výdrosů. Vinohrady, dobré víno dáváte, vinohrady, vinohrady, dobré víno dáváte. A kdo je Co zmiela za wielką,
Thank you.